Jedna po druhý. A na co? Otázka, jestli bychom dokázali udělat tak, že bychom udělali malýho, který se podívá do strany a švenkli na Filipa. Víš, jako všt, s tím s tou reakcí udělá křs, poboros. Akce! Akce! Takhle, jau! Musíš stranit tělo. Box není mávání plátačkou na mobil. Ty si dělal, je to brachu. Ty vole, výborné ty. Jo, že se fakt leknu. No, si to nesundal ten malý brach. Ne jo. Igore, ty grázle, čekal jsme tě až večer. Musíš si hlídat ty záda, boxe. Tak, ostrosti, chlapi, pojďme. Připravíme. Ready. Kouzy moc, ne? Ano, a prosím, akce. Nemáš zemi! No ne. A akce. Tak v ten moment byste mi to spolu krosli za nima. Ne. A akce! Okay. Já můžu jít ještě blíž. To máme jako první. Yeah.
Jdu se kochat dneska. Krajinou. Jako a Marian se dívá prostě takhle dopředu někam, tam. Věc šat. Tohle máš zaznačený? Mám tuhle vejšku, ale to jsme... Co děl jsi byl vejš, ještě hodně vejš, takhle. To jsme měli, hele, pak jsme měli... Předposlední byla tahle vejška. To jídlo ty už si dojedl, v podstatě služka odnáší jeho talíř a její talíř, jo, první moment, jo. Ale ty pišný, že ho přijel. Ví taky jo, našeho paní to bude malý, nadějný důstojníček. Ty si zapoješ to cigáru, že jo, někde, ty mu ho vemeš. Jak si můžeš dovolit, ale jdu stolu. Co? Jak si můžeš dovolit, já pojedu stolu. To mám je. Může? Ready? A akce. Dort. Chvilku stopnem, přátelé, stopnem. Tady stopnem. Tom, pár sekund počkáme. Času dost. Prosím, 215 jsem opět po třetí. Ready a akce. Dort. Ananasem. Na tvoji počest. Ale musíš nám vyprávět, co jsi zažil a jak bojuješ. Jo. A šup, tak. Že neuvidíte, Marian, tak se políbí. A rušíme tyhle věci, už nejsme před velitelstvím, jsme teďka... Normálně jsou dojemný.